že ten díl je buď měněný, řezaný. Je v tom autě taková zábava. Libovej, modrý Golf. Podívejte se, krásně švihadelka. Krásný den vám přeju z Německa. Máme nádherný počasí, celou cestu pršelo. Klient mě přesvědčoval, že až přijem na místo, tak bude hezky. Měl pravdu. Slyšíte správně, já jsem dneska v Německu s klientem a začínáme ve Volkswagenu. Takže se připravte, posaďte se a pojďme si ukázat, s čím dneska začneme. Já si vždycky říkám, že to video bude nudný, protože jedem prověřovat zánovní auto, prostě mana je to tolik a tolik kilometrů. A pak když to auto otevřu, když se na něho podívám, tak si říkám, hele, ne, tohle prostě bude pecka. Aspoň vám ukážu, jak prostě auta tady v těch kilometrech můžou vypadat, co vás u toho auta může čekat a podobně. Takže si to auto pojďme ukázat. Co nás s klientem samozřejmě zaráží, tak je fakt, že to auto je celý zarostlý mechem. Vzhledem k tomu, že má najeto 11 000 km, tak najezdilo opravdu velmi málo kilometrů a spíš stálo, než jezdilo. Ale samozřejmě pokud přijdete na auto za 55 000 euro, tak čekáte asi trošku jiný stav, ještě vzhledem k tomu, že o vás vědí. Dívejte se, kolik je tady chlupů v interiéru, jako všude. To asi úplně není jako auto, který byste si za tyhle peníze chtěli koupit. No. Přichází doba, kdy už v originále ta práce je tak chabá, že vám může připadat, že ten díl je buď měněný, řezaný, něco podobného. Ten svar vůbec není hezký tady v tom růžku. Ani na druhé straně. Ale tohle je prostě originál. No. Takže bez nějakých větších znalostí a podobných měřičů laku, hlavně přesných, to upozorňuji vás stále, ne, každá lakoměrka měří přesně, jak má. Tak vidíte, jak ten svar vypadá, může působit opravdu, jak kdybych si to otevřel a nezměřil si to, neproměřil a nezjistil si prostě, jestli to je originální nebo ne, tak si z největší pravděpodobnosti fakt myslím, že je to dělaný. No. Takovou klasikou u těch aut, co občas chybí, tak ta svítilna tady v boku toho auta. Samozřejmě budeme vyžadovat po prodávajícím, aby nám tu svítilnu doplnil. Roletka nechybí, tu máme tady, pod tím. Bohužel fakt všude jsou prostě v kufru chlupy. Jezdil s tím někdo, kdo měl psa, minimálně. Jestli ho zde vozil, to si myslím, že asi taky občas, protože to množství těch chlupů je tady opravdu velké a samozřejmě budeme požadovat, pokud se klient rozhodne to auto koupit, tak zase to auto aspoň vyčistit, aby ty chlupy tady opravdu nebyly. Tak, další nepříjemná skutečnost. Máme vymitou baterku. Takže šel pro booster, ano, auto z roku 2021. Podle toho, jak vypadá zvenku, jak máme tady ty usazeniny všude, pojďte se třeba tady nad tím oknem, jak to vypadá fakt nechutně. No, i když na tom videu to možná vypadá líp než v reálu, abych se přiznal, tak... No, ty to vůbec nevidíte. To normálně to úplně zkresluje. Aspoň vidím, jak to kolikrát vypadá prostě, že ty videa fakt kolikrát nejde uvidět tak reálně, jako v reálu. Někdy to zhoršuje, někdy zlepšuje, ale i tak, že auto má pouze 2 roky a stojí tady delší dobu, tak prostě baterka je naprosto vybitá. Co jsem ještě chtěl ukázat, jsem rovnou ukázal zase klientovi další, prostě jo, tady ty sváry, které, já mám pocit, že ty auta se fakt kdysi dělali líp, dělali se trošku pečlivěji, nebo to takový šitý horkou jehlou. Studený start jsme si samozřejmě poslechli, teďka jdeme na Hever. Za studena jsem tam trošku slyšel hlasitěji projevovat se alternátor, ale jedná se o vlastnost, ne o vadu. U těchto novějších aut, když je dost vybitá baterie, tak ten alternátor se takhle projevuje. Teď jdeme na Hever, uvidíme, co tam ještě objevíme. Já doufám, že už nic a že to auto prostě bude výborný. No. Tak uvidíme. A samozřejmě, abych nezapomněl představit i klienta, který je dneska se mnou v Německu. Ahoj. Buďte prosím k němu schovývaví, moc ho nehejtujte v komentářích, pán je z Brna původem. Už tak je k němu život krutý, tak prosím, moc ho nehejtujte. Nemohl jsem si neodpustit prostě nějakou narážku na Brno. Ne, mám Brňáky rád, mám rád Brno,
takže už to neberte jako nějakou špatnou věc. Auto nám prohlídí ze spoda, jak zvenku, tak úplně pod autem a musím říct, že konstatovat, že auto vypadá moc hezky. Nevidím žádný dělíky, nevidím žádný škrábance, i když tahle barva je naprosto geniální. Za mě úplně nejlepší barva, kterou si můžete dopřát u koncernových vozidel, protože samozřejmě zároveň je hezká a zároveň je strašně praktická. Slyšíte, tady je kousek dílna, takže trošku nějaký hluk je potřeba akceptovat, adaptivní tlumiče, ale všechno jak má být. Možná trošku drobně černý koncovky výfuku, auto nejspíš jezdilo krátký trasy. Jedná se o 2 litr 147 kW. To se zapomněl úplně zmínit. Takže nejsilnější verze 2 litru s jedním turbodním chadlem. Musím říct, že ten motor není špatný určitě, ale co bych určitě chtěl konstatovat, tak asi na ten výkon bych čekal trošku lepší výkon. Mám prostě pocit, když mi řekněte svůj názor, jaký máte pocit z těch motorů, ale on by si prostě auto jako moc nejede. Ty první 140ky ty jeli velmi špatně, byly utlumený na krouťáku kvůli převodovce, potom, když přišly novější 140ky, tak ty pak zase jeli už dobře se 7-kvaltem. A tahle 147 zase kvůli emisím mám prostě pocit z toho motoru, že není úplně drahač asfaltu. Čekal bych asi trošku lepší výkon. Jsem ještě chtěl ukázat nějaký drobný poznatky ještě z čištění. Dostal tady vlas z toho kartáče a jinak auto vypadá fakt velmi hezky. Co jsem ještě chtěl říct, tak pneumatiky v určitých místech jsou drobně tržený a jde vidět, že se s něma jako jezdilo trošku ostřeji. Trošku si říkám, jestli náhodou se nejedná o nějaký testovací vozidlo tady toho zdejšího autosalonu, což samozřejmě není úplně ideální. Tady máme dokonce pavouka, vidíte? Nádhernou pavučinu. Ještě mi řekněte, co říkáte na tohle novějšího Tiguana v tom Airlineu, jestli se vám to auto líbí, nelíbí. Já vám dávám do prostřihu ještě to samé auto, akorát na černých kolech a musím říct, že ty černý kola tomu autu asi trošku víc sluší. K ty stříbrný se mi to prostě víc hodí. Co mi přišlo absolutně úsměvné, tak je tvar zadních pneumatik. Jako, to vypadá jako trestná lavice prostě. Když se podíváte tak, tady se nikomu nemůže přece pohodlně na těch sedačkách sedět. Jako neskutečný. A co si třeba vemte, jak tady trošku žmolkuje ta Alcantara v těch věcích, jo, že to bych třeba jako v těch kilometrech vůbec nečekal. Ale co jsem ti chtěl říct, prostě mám teďka hokejový čas, takže trestná lavice je za mě úplně jasná definice tady těch sedaček. Jinak zadní část interiéru, řekl bych, téměř netknutá až prostě na tady tyhle ty žmolky, které fakt nevypadají vůbec dobře. Já musím ubrat rádio, protože by mi to YouTube zrušil a my se tady s klientem smějem, protože sedli jsme do auta a takový ten wow efekt pro mě, Harman Kardon, prostě super, bude parádní hudba. Pustili jsme schválně rádio, dubový, to znamená digitální přenos, že si poslechneme fakt kvalitní hudbu a klient říká, to není možný, tady prostě něco nefunguje, to prostě není možný, tam je špatný equalizer nebo... Hrajem si s tím a to auto prostě hraje strašně. To je jako zlatý Kanton, nebo Kanton ne úplně, ale Dynaudio, který prostě bylo předtím. Jako já mám pocit, že u těch moderních automobilek tam můžete na tu pokličku napsat prostě cokoliv, jestli Harman Kardon, nebo Bang Olufsen, nebo cokoliv, a prostě oni hrajou všechny stejně ty auta. Jako to je jako absolutní zklamání jako pro mě. Jako klient to úplně hotovej. Takže myslím si, že první co, tak to půjde někam do servisu a budete dělat nový audio, že možná do toho auta. Co máte za auto vůbec? Passata. Jeho vlastně o B6? Jo. B6 Passata, klient říká, že to hraje dost podobně jako jeho stará B6, takže asi si dovedete představit, jak to auto hraje. No prostě na hovno. Tak pozor, štelování rádia stále pokračuje, klient prostě nevěří tomu, že to auto bude takhle hrát, jak hraje. Jo. Já nevím, já už jako mě už asi nepřekvapuje nic, co se týče audia, protože vy víte, že já jsem dost kritický k audio, sestavám poměrně dost často, ale je pravda, že u toho Harman Kardonu bych vůbec nečekal, že bude takhle hrát, i když posloucháte digitální rádio, který má poměrně silnou přenosovou kvalitu, nebo jak to říct si správně, klidně audiofilové, opravte správně. A hral jsem tam Radio Krokodil pro správného Brňáka, ale bohužel jsem nic takového nenašel.
Zrada mobilní zařízení, máte fakt po... A máte pod, možnost toho, viditelnosti, jo? Těžko říct. Hele, my jsme vám tady mohli pustit pouze moje video, protože jinak ostatní věci by mi ten YouTube prostě zrušil. A jako, já nevím, tam něco je špatně prostě. Tady je něco špatně. Klient říká, že se na to díval na videu, že to hralo krásně na videu. Já teda netuším, jak moc je věrohodné video, kde někde posuzují tohleto audio u tohle auta. Ale za mě, to hraje snad hůř, než když je to v základním audio prostě. Jako absolutní zklamání. Jo. Jdeme se vyvinit, ať se sveze i klient, ať si poslechne to krásný audio. A se zase na to řekne, auto bez jakýchkoliv výhrad, jede krásně, jede hezky za plynem, nemám s ním nějaký sebemenší problém, funguje zde všechno. Tak my už jdeme zpátky, jak vidíte, tak já už sedím u spolujezdce, klient mě veze, jedem doleva. Doleva, no. Aha. Jsme přijeli zprava. No, přijeli jsme zprava, tak jdem doleva, jdem zpátky. S tam jsme přijeli. Však jo, a jdem tam. Jak to? No se vracím zpátky, protože jsem otáčel už. Jsme přijeli tam odsad, fakt? No jasně. Já jsem koukal do toho toho. No dobrý, teďka jsem si pochvaloval, že mě vozí klient. Už mě chtěl někde unést. Ne, to auto je v pořádku. Co se týče jako techniky, tady těch věcí, nějaké chyby byly na diagnostice, vzhledem k tomu, jsme auto startovali kabely, tak samozřejmě rovně. Když jsme auto startovali kabely, tak je to celkem pochopitelný. A teď se ještě sveze klient. Jako nemám s tím asi nějaký zásadnější problém s tím autem, ale to audio prostě je úsměvný, jako naprosto úsměvný, až mi z toho až možná až smutno, jak se mi chce smát prostě. Nečekal jsem to. Musím říct, že když jsem přišel do toho auta a viděl jsem tohle, tak jsem byl nadšený, protože vím, jak hraje Dynaudio, nehraje vůbec špatně. Spousta lidí se na něho stěžuje. A jestli si stěžujete na Dynaudio, tak si poslechněte Harman Kardon. Myslím si, že budete rádi ještě za Dynaudio. Olej je samozřejmě původní, to bych se asi divil, kdyby tady byl nový olej. Jinak k tomu autu celkově není pořádně moc co dodat. Diagnostika čistá po jízdě, všechno podstatné jsme si o tom autě řekli. Kromě výměny oleje a všech filtrů, tak bych na autě asi nedělal nic dalšího. A samozřejmě, co tak budu chtít po prodávajícím. Pokud se klient rozhodne to auto koupit, tak budu chtít, aby auto řádně vyčistili. Jak od chlupů, tak prostě od toho bordelu, který tady všude je. Jinak asi s tím autem nemám nějaký zásadnější problém, ale jak jsem vám ukazoval, prostě mám trošku takový divný pocit z vozidel, které vypadají, přitom oni věděli týden, že máme dojet, jo, a stejně to auto nepřichystali. Co mě se líbí u nás v České republice, abych se trošku zastal českých bazaristů, tak z 90% tyhle ty věci jsou prostě udělané. Auta jsou krásně čistý, přichystaný a ty auta vypadají úplně jinak. Kdyby z dlouhodobého hlediska někdo v České republice takovýhle auta zánovní prodával, věřím tomu, že mu razantně odejde klientela někam jinam. Vedle Multiply stojí tady ten nádherný, krásný, libový, modrý Golf. Lidi, nemáte nikdo náhodou na prodej tohle hezkýho R-kovýho Golfa. Já chci přesně tady v té barvě automat. No, možná ještě ideálně před facelitovou verzi s 6-kvaltovým DSGčkem. Jak na to máte názor? 6-kvalt nebo 7-kvalt? Ale tohle auto bych fakt vzal a musím se přiznat, že mi nedávno jedno auto na internetu uteklo. Tak, prověrka je u konce. My vyrážíme s klientem na další auto, ale už pro jiného klienta. Nebo teda aspoň uvidíme, jestli další auto bude, protože zase komunikace s bazary trošku stagnuje. Co říkáte na tady tohle auto? Koupili byste si ho? Já si myslím, že kromě té špíny, která tam je, a jestli dodají nějakou tu lampičku do kufru a podobné věci, tak si myslím, že asi není úplně důvod, proč to nevzali, ne? Mně se to auto celkem líbí, omlouvám se, za mě někdo volá. A uvidíme, co ještě řeknou ohledně nějaký slevy a podobných věcí. A my teďka vyrážíme na další auto. Přátelé, já jsem to nechtěl točit, ale je v tom autě taková zábava, v tom dalším autě, který je prověřen s klientem, že jsem si prostě řekl, pardon, jsem se rozhodl, my tady vedle sebe nemůžeme nic dělat, protože bychom do sebe šťouchali. V tom autě je taková zábava, že jsem si říkal, že vám to prostě musím natočit. Fakt, auto dávám do prostřihu, tak jak vypadá. A jdu si dát ještě jedno kolečko, protože to je neskutečný. Slyšíte ten mohutný zvuk? Já musím říct, že jsem se vrátil někde 20-30 let zpátky.
Je hrozně, zvuk tohle auta připomíná jedno auto. Možná, že někdo z vás mi dá za pravdu, ale pamatujte si na Warburg, tak takhle přesně zní motor tohle auta. Schválně, jestli někdo z vás pozná, o jaký motor se jedná. Já myslím, že to asi každému jasný. Jestli jste viděli prostřihu tuhle tu krasavici modrou, tak doufám, že mě aspoň trošku slyšíte, protože venku prší a tohle auto nepatří, co se týče ohlušení úplně nejlepším autům. Ale pozor, co je naprosto vynikající, tak to audio, protože hraje dost podobně jako v Tiguanu. Kdyby byly nepráky i vzadu, tak si myslím, že je to vážně velký konkurent Harman Kardonu. Ne, vážně, teď si nedělám srandu, myslím to fakt vážně. Na to, jaké je to auto, tak tohle auto vůbec nehraje špatně. Auto není lakovaný, na autě jsou zimní pneumatiky, je z roku 2014. Cenovka okolo 150 000 korun a někdo možná z vás už to uhodl, jedná se o atmosférickou, naprosto dokonalou jednotku 1,2 benzínovou jednotku, pozor, protože ve fábrice se dělali samozřejmě vidíte, projedete normálně i řekou projedete prostě. To je neskutečný, jako takovýhle retro, ale mě to auto prostě baví, je baví, to auto je hravý, je lehký a ten zvuk prostě připomíná vám někomu 1.2 HTP, to znamená, teďka mi nenapadá ani jeden z těch pojmů, který by byly slušný. Někdo tomu říká, hovno to pojede, někdo tomu říká Hitlerův tajný plán, těžko říci, ale připomíná někomu z vás ten motor, zvuk Warburgu. Mě tak trošku tam slyším, prostě ten Warburg. Schválně mi dejte do komentářů, jestli to tam slyšíte taky. Já jsem se rozhodl to vám to natočit, protože ať to video dnešní zakončí nějakou trošku srandou, ať si nemyslíte, že dělám jenom, jak říkáte, drahý auta a podobně, ale že dělám i tyhle ty levnější kousky. Jo, pozor, největší zajímavostí tohle auta je samozřejmě rok 2014 a na je to 46 000 km. To je skoro nový kousek. To ale úplně cítím, jak to se teprve sjelo nedávno z výrobní linky. Je to prostě pro mého klienta, který to auto chce a já mu to nehodlám vymlouvat, když je to prostě jeho, nechci říct sen, ale prostě chtějí si koupit s manželkou nějaké auto, které bude minimálně jako dobu fungovat. Upozorňuji, že 1.2 v prvních letech nebyly úplně ideální motory, ale v tomhletom autě 1.2 z tohohle roku, za mě pokud se člověk o ten motor řádně stará, tak není vůbec špatný benzínový agregát. Užíváte se taky? Jo, super. Já musím klienta držet, aby se místo Tiguana nekoupil tady tohle auto, protože já se vůbec nedivím. Já doufám, že mě aspoň trošku slyšíte, protože tady v tom autě nejde slyšet skoro vůbec nic. Jenom nádherný zvuk řadového tříválce se 44 kW, myslím, že 44 nebo 49, vidíte mi, opravte a k tomu. Manuální převodovka a venku nám luxusně prší. Auto jsem si samozřejmě zvedl. To je žihadlo prostě. Ať se to líbí někomu nebo ne, ale tohle auto je prostě žihadlo. Brzdy v pohodě. Ještě aby ne v těch kilometrech. Ne, fakt si to auto užívám. Užívám si to, protože dlouho jsem takovýhle auto nedělal. A ukážu vám ještě až dojedu, proč tady na mě dýchá takový retro. Pojďme si ukázat ještě výbavu toho auta. Proto jsem říkal, že je to retro. Podívejte se, krásně švihadelka, ruční nastavování, zpětný zrcátek, úžasný. Multifunkční volant, na to absolutně zapomeňte. Tempomat vůbec, na tohle si tady nehrajem. Jedinou výbavou tohle auta je klimatizace. Podotýkám funkční klimatizace. Autorádio a můžete trošku podotknout palubní počítač, ale bohužel tohle je jediné, co se na tom palubním počítači podíváte. Počkejte, možná tady ještě ne? Ne, to je nastavování pouze. Tak to se omlouvám za... Já jsem teda... Jo, nepočkejte. Pozor, to má nějaké funkce. Jo, ale jenom tohle. Dobře.
Máme trošku poškrábaný tady volant, nejspíš původní majitel měl nějaký drsnější prstýnek. Vypadá to opravdu nějaký zlatý prsten, nějaký velký, a auto, s autem jezdila žena samozřejmě. To mi bylo řečeno, budeme tomu věřit. Výbavu to auto nemá, auto vlastně nemá nic, nemá téměř, má slabší motor, nemá výbavu. Na druhou stranu, já chápu přesně, na co to klient chce, a myslím si, že zrovna k tomu, k čemu to potřebuje, to auto bude sloužit naprosto perfektně. Asi úplně parádu před sousedama s tím neudělal, ale na druhou stranu zase, co, jako, myslím si, že není moc za co stydět. Já jdu dělat ještě prověrku a pak si to shrnem, ukážem si případně nějaké věci, které jsem ještě našel, a pojedem konečně domů. Pozor, málem bych na jednu výbavu zapomněl, a to je hlídání tlaku v pneumatikách. Auta od roku 2011 musí mít všechny tuhletu výbavu. Takže díky bohu za tuhletu věc z Evropské unie, protože tohle auto by tuhle výbavu nemělo a bylo by zbytečně o tohle ošizeno. Vy si budete myslet, že si dělám srandu, ale jako upřímně, tenhle ten pohyb je naprosto geniální. Víte, kolik kalorií spálíte u tohohle pohybu, kdy prostě občas musíte rychle dát okýnko dolů, okýnko nahoru. No, perfektní prostě. Ne, já si z toho nedělám srandu, já jsem za to rád, protože to jsou naopak věci, které vám nikdy neodejdou. To okýnko bude vždycky fungovat, a když už nahoru ne, tak oprava je tak levná, že o tom není potřeba ani mluvit. Trošku mám strach z toho, protože dneska extrémně prší a na autě, vzhledem k tomu, když je mokré, tak nejde vidět téměř vůbec nic. Ale našel jsem zde dolík na kapotě, ještě možná vám ukážu i další věci, když je najdu. Myslím si, že tady je trošku slouplej lak, tak to sundám takhle tou rukou. Vidíte tady v těch místech, tady byla nějaká nálepka reklamní a ještě tady někde, ano, už to vidím. Tady v těch místech ještě taky byla nálepka. Takže to jsou za mě takové kosmetické vady. Pak jsem viděl nějaký dolík ještě tady v té bočnici, tady v tom boku ty střechy, vidíte? Malinko to jde poznat, ale narovně mám trošku respekt, protože na té střeše já nepoznám, jestli to auto není náhodou po kroupách. Tam drobný únik oleje mezi motorem a převodovkou zároveň. Tady v těch místech taky máme nějaký drobný olej. Samozřejmě může to být od nalévacího hrdla oleje, to nemůžu úplně vyloučit. Zároveň za mě ten olej sice byl dělaný, ale já bych si ho asi radši udělal ve chvíli, kdy se o to koupil. Koukneme ještě na chladicí kapalinu, ale jinak u toho auta je všechno naprosto v pořádku. Kapalina si foukla přesně jak měla, tak je čistá, vonavá, takže technicky to auto za mě je téměř v pořádku. Udělal se tam olej, filtry, hlídal bych si ten únik provozních kapalin. Až bude potřeba, jestli to nějakým způsobem zvětší, tak bych to samozřejmě vyřešil a raději udělal přetěsnění. Přátelé, a ještě jedna retro vložka, tady si prostě hezky strčíte klíč do dírky. Žádný dálkáč, nic, prostě musíte přijít k autu. Někdo je zvyklý mít klíče v kapse a odevírá si auto, tady ne, tady prostě klíček ven a dát do díry. Ještě máme takový dva velký dělíky tady na pravých dveřích, počkejte, teď jsem zrovna jeden ztratil, ono jak to hodně prší, tak to moc nejde vidět, ale tady jeden je dost velký, ale ten druhý už nevidím, no. Ale prostě na těch pravých předních dveřích něco je. Tak jo, a tohletou krasavicí já bych asi ukončil dnešní výjezd do Německa, prohlédnutí, zkontrolování auta a podobně. Asi Fabii není moc co vytknout, doufám, že na střeše nejsou žádné nějaké důlky, protože to by mě moc mrzelo. I když klient je ochotný zkousnout nějaký kosmetický vady, chtěl, ať auto je hlavně v technickém pořádku. Tiguana kupujem hezký kousek. Zároveň tuhletu Fabii nedovedu vám ještě říct, ale myslím si, že klient si taky koupí. Díky moc, že jste dneska s náma strávili ten den v Německu, nebo vy jste ho nestrávili dneska, vy ho strávíte až potom, až se na to video budete dívat, ale my jsme rádi, že jsme se s vámi mohli podělit o tenhle ten hezký okamžik, o tenhle ten hezký den. Doufám, že se vám trošku zlepší náladu Fabii, protože já mám z toho auta radost. Prostě. Já se občas rád svezu, rád zkontroluji takovýhle starší auta. Samozřejmě asi každý z vás ty auta trošku zná, kdo ne, tak samozřejmě je nejdůležitější u těch aut se dívat na korozi. Lémy zadních blatníků, pátý dveře,
takovou tu klasiku ze spoda, kouknout se, občas jim reznou výfuky, ale pozor, tohle naprosto normální výfuk u Fabie je poměrně slabě dimenzován, vydrží třeba 5-10 let, 5 let první plášť, tohoto je trošku jiný případ, to auto jezdilo minimálně ze spoda, drobná povrchová koroze, ale jinak to auto vůbec není špatný. Všechno zde funguje, nebo všechno, co tady je, moc toho tady není. Audio hraje jako v Tiguanu, takže kdo zvažujete kvůli Audi asi koupit Tiguana, kašlete na to, že jo? Ne, podle mě to vyplatí. Kvůli toho Audia, jo? No, jasně. Takže díky moc za to, že nás sledujete, odebíráte, díky moc za to, že nás slušně komentujete, vážím si toho. Budeme se samozřejmě, nebo já se budu na vás těšit další videích, možná i klient se mnou pojede někdy do Německa, uvidíme. A díky moc za všechno, dávejte na sebe pozor, opatrujte se, mějte se rádi a nezapomínejte, život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj. Čau.